Já mám určitě červený nos, ale to patří k horám stejně jako tyhle ty konstrukce, nalezení a také hory samotné. Vidíte je tamhle za mnou? My jsme totiž v Santa Catarina Valfurva a tady se odehrávají hry bez hranic. A tyhle konstrukce jsou tady samozřejmě proto, abych se na nich mohla protahovat, ale také proto, aby držela světla. Všechno se to totiž odehrává v noci, takže se pojďte podívat. Když byste se tam chtěli někdy vypravit, pojedete z Milána směrem na Sondrio a jak už jsem řekla, pojedete po té jedné jediné cestě. Náš štáb se tam dostával velice těžko, protože jsme se pokoušeli najít jinou cestu, ale opravdu sem vede pouze tato jediná. Tohle jsou vleky, které jsou úplně nahoře a kterých je tady bez počtu, to jest 9. Dá se tady nádherně lyžovat a nejen lyžovat, ale i sjíždět dolů z kopce na úplně novém vynálezu, kterému se říká lyžobrusle, anebo také podstoupit třeba výcvik na monosky. Já jsem okamžitě spadla, když jsem to zkusila. Je tady také běžecká dráha, která měří 3 kilometry a na které zrovna v té době, když se natáčely Hry bez hranic, probíhal šampionát Itálie. Tohle je říčka, která tudy teče, asi bude strašně studená, ale ku podivu vůbec nezamrzala, i když bylo v Santa Caterině Valfurva někdy i 16 stupňů pod nulou. Jinak tady najdete spousty krásných míst, nejen přírodních. Jsou tady kavárničky, které jsou velice útulné a čisté. Prostě je to ráj na zemi, však se podívejte. A kam se to řítíme, kam se to ženeme? No neříkejte, že už jsou zase tady všichni ty poskakující veverky, hopsající medvědi a potrefení lidé ze 4 evropských mocností, ale už to tak vypadá. Ano, je to tak, jsme opět v té zimomřivé alpské oblasti Itálie. Jsme v Santa Caterina Valfurva, moji kolegové z italské televize Rai Uno vám přejí dobrý večer a sjíždějí dolů na skútru. A za nimi si ženou všechna družstva. Raz, dva, raz, dva. No, i fakt, že tady byla opravdu zima, já jsem měla pořádně červený nos, ale hlavně ladil mi s mými křiklavě červenými koženými rukavicemi. Cože, vy stále ještě nevíte, kde je Santa Caterina Valfurva? Vy neznáte to slavné lyžařské středisko, ten pupek Alp? Santa Caterina je skutečně báječné místo, báječné. Je v nadmořské výšce 1800 metrů, slunce stálé, problémy žádné, no snad jedině s nadbytečnými tuky na vašem těle. Je, kdybyste věděli, jak se tady božsky vaří. A nejen ve velkých hotelích, lačnicích po exkluzivních turistech, ale i v rodinných penzionech. No to byste sem radši nejezdili. To, abyste si neskazili názor na svůj každodenní domácí stravu, až přijedete zpět. Jože, vaše maminka dobře vaří? No, tak v tom případě je vám vjezd do Santa Caterina Valfurvy dovolen. Pokud je ovšem vaše maminka blondýnka, vezměte ji sebou a pak se nebudete muset ani starat o její zábavu. A švýcarské družstvo z Villar křičí, že také stloustlo. Ano, výborně se to vaří, že? A kdo jsou tito lidé? Ano, budou to zřejmě Francouzi podle sympatických tváří. Ahoj, tamhle už vidím oranžovou barvu, barvu našich barev a oděvních závodů Prostějov. Je jich jenom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Proč jenom 9 a ne 10, vám povím za malou chviličku. Prostějov, Prostějov. Ten étor je to báječně umí všecko vyslovovat. A tady jsou, konečně vidíme Santa Kateriňáčtí vlci. Dnes v rouše beránčí v bledě modrém. Ahoj, ahoj. Mají z nich strach nejen závodníci z Luz Ardiden, z Villars-sur-Olon, ale i ti naši z Prostějova. Ovšem naším hlavním trumfem je Soňa, se kterou se místní chlapci nechávali fotografovat na památku. Tedy jako, že se budou potom kasat, že u takového moravského skvostu mohli alespoň postát. Kdo z vás se dívá pravidelně na Hry bez hranic, ví, že jsme už vlastně ve čtvrtém kvalifikačním kole. Teď vidíte tabulku, vždy se dvěma vyhrávajícími mužstvy z jednotlivých zemí, která se budou účastnit pražského semifinále. Do tohoto pořadí samozřejmě může zasáhnout i družstvo z dnešního večera, ale zatím tabulka vypadá takto. Ze Švýcarska Canton du Jura a Charmey, z Československa Třebíč a Nové město na Moravě, z Francie Megève a Avoriaz a z Itálie Gressoni a Aprica.
Vypravíme se první hře, ta je věnována dívkám. Dívky se převlékly za baletky. Vidíte, sluší jim to náramně. To je půvab. Každá dívka má svoji řadu důstojníků. Řekla bych, že budou v záloze a že budou zřejmě italského původu. Teď moje kolegyně Marie Tereza i minula skupinku rozhodčích a ukazuje, že dívky musí projet svoji řadu, aniž by se pokud možno o jediného z vojáků otřeli. Počítá se čas i počet špatně projetých obloučků. Kdo tedy dorazí do cíle nejdříve a dotkne se nejmenšího počtu figurín, vyhrává. Cenerentola che fa il percorso più in fretta e tiene su il maggior numero di soldatini. Tak, je odstartováno. A dívky vyrazily. No ty jsou roztomilé. Jenom škoda, že ti vojáci nejsou praví. Ladné serpentinky podtrhují eleganci soutěžících a galantnost důstojníků, kteří prozatím zdá se stojí jako přibití. Ani se nehnou. Naše borkyně, řekla bych, že si vede co do elegance nejlépe. Zatím bohužel ztrácí náskok a to je škoda. V tomto kole jde opravdu o všechno, protože teprve teď mohou ještě poslední družstva zasáhnout do pořadí, do celkového pořadí družstev a tím pádem teď se vlastně rozhoduje, kdo bude soutěžit na semifinále v Praze. Samozřejmě, že hlavně borci ze Švýcarska a z Itálie mají možnost zasáhnout, jelikož mají opravdu silná družstva, která přijela z Alp a jsou v nich hlavně instruktoři lyžování. Naše dívka, jak už jsem řekla, velice elegantní, ale poslední. Nevadí, vraťme se co nejrychleji. Ano, už jsme v cíli. Tak. A podíváme se na výsledky. Ano, minuta 17 pro naši borkyni a 20 dobře projetých vojáků. Italka získala minutu a 20 vojáků. Vyráží Švýcarka a Francouzka. To je boj. Podívejte se, jak si závodnice ladně přidržují šaty a tím velice nenápadně odhalují nožky až ke kotníčkům a tím pádem je jasné, že mají na nohou zcela nový vynález zvaný lyžobrusle. Je to vlastně lyže spojená s bruslemi. Dá se na tom tedy bruslit i sjíždět z kopce. Obzvlášť výhodné, že? V kuloárech mi tvrdili, že dívky nemají pravé vlasy. Prý se chlubí cizím peřím a mají na hlavách paruky. No mně se nezdá, ale vypadá docela přirozeně. Ještě pár obloučků. Pozor, pozor. Tak, hezky. Zvuky valčíku. Škoda, že jsem si také nemohla zatančit. A vypadá to tak, že Itálie bude první, ano. Druzí jsou Švýcaři, třetí Francouzi a my jsme poslední. Takže máme jeden bod. Vy jste zase nedávali pozor minule, že? Vy to určitě zase nevíte, jak se klasifikuje. Že se nestydíte, anebo vy to víte? No, tak dobře, tak pro ty opozdělce, kteří to nevědí, vysvětluji. První získávají 4 body, druzí 3 body, třetí 2 body a poslední 1 bod. Všimli jste si toho humánního přístupu? Řekla bych demokratického, že nikde nezůstane bez bodu? Jdeme vstřít další soutěži. Tahle soutěž je sportovně velice náročná. Jak vidíte, pár je spojen na jedné monosky a vždycky má také na druhé noze obyčejnou lyži. Chlapec pevně obejme dívku a budou projíždět branky. Zde vidíte teď krásný záběr na trenýrky mé kolegyně Marie Terezy. Řekla bych, vypůjčím si takový obrat. Celé pošité flitry. Toto jsou fanoušci Santa Katerinského družstva. Zřejmě křičí do toho. Podívejte se na toho chlapečka. Do toho, do toho, do toho. Ano, vypadalo to tak. Ale my budeme ve sportovní hale v Praze křičet ještě lépe. A
Italové vyrážejí. Tak popravdě řečeno, já bych ten svah nesjela, ani kdyby mě nutili. Ale to je technika. Podívejte se, oni nadzvedli, řekla bych, střední nožku a jedou každý jen po jedné noze. Hop! No to je ovšem skvělé, vymysleli to perfektně a opravdu se jim daří. Italům tleskám, i když nerada. Bezvadně. 22 vteřin jejich čas, je to vůbec možné? Kdybyste viděli, jak je ten kopec dlouhý, já tomu nevěřím, že je to možné vůbec sjet za půl minuty. Tady jsou naši oranžoví bundách. Musím říci, že oděvním závodům Prostějov se tyto oblečky velice vyvedly. Závodníci v nich vypadali skvěle, řekla bych, že dokonce nejlépe ze všech družstev. Teď se moje kolegyně zeptá, zda je všechno připraveno. Ano, ke startu, pozor. Písk. Nespadněte. To víte, v Prostějově se moc nelyžuje, že? No. Ne, já to tušila, tak, máte limit, děti, 2 minuty, šup. Zahákněte se a znovu dolů, bojujte, nožičku, no, tak. A dolů sjíždí kapitán se svojí partnerkou. Pozor, chytni se ho, drž se ho, ano, aj, ještě štěstí, že padají do sněhu, že to moc nebolí, no. Musím říci, že jsou stateční, skutečně jsou stateční, protože prostějovští závodí pouze v 9 lidech. Jeden ze závodníků si při tréninku na Santa Katerinském svahu trochu pohmoždil nohu a proto jich zůstalo jenom 9. Držme jim palce. No, teď to pomohlo, určitě jste ty palce drželi, viděli jste, jak krásně vyskočili. Blahopřejeme. Jaký byl jejich čas? Sono più specialisti di pattinaggio, quindi sulla discesa questa squadra effettivamente qualche problema l'aveva. Minuta a 13 vteřin. Všimli jste si, jaké mají krásné obleky naši závodníci? Ušili je v oděvních závodech v Prostějově a musím říci, že se mi možná líbily více než ty francouzské, italské nebo švýcarské. Vyrazí Francouzi. A padají, je. A to vyrostli v Alpách. Pacienti do monolyže a jedeme dál. Tohle je opravdu náročný závod, hlavně na vytrvalost, na umění jezdit na lyžích, na fyzickou kondici. Nezávidím jí to. Francouzi se také snaží, ale nemají tu techniku jako Italové. Nenapadlo je zvednout prostřední nožku a tím si urychlit sjezd. Bylo takové roztomilé překlouznutí přes překážku. A již jsou v cíli. A dojeli. Podíváme se zase, jaké byly výsledky. Doufám, že se nám objeví. Sava? Francouzi projeli svah za 53 vteřin. Vidíte, že těch 22 vteřin Italů je skutečně velice dobrý čas. Teď to ještě rozčísnou možná Švýcaři. Attention! A jedeme. Těm to jede. I když nezvolili metodu zdvihlé nožky, jedou přeci jenom velice rychle. Já tam byl krkolomný pád. Dokonce bych řekla, že tam byl i nějaký kotrmelec. Já nevím, že to vždycky odnesou ženy. Vypadá
vypadá to tak, že valfurváčtí se skutečně už mohou radovat, protože je jasné po tomhletom pádu, že získávají 4 body, ale počkáme si na celkové pořadí, které se možná bude tím pádem měnit. Erano a poche decine di metri dall'arrivo. Quindi, come avevo detto, in questo caso ho portato fortuna, ho detto 22 secondi, un tempo. To, aby bylo posuzování soutěží skutečně správné, je v rukách belgického rozhodčího zvaného Denis Petiot, který je Belgičan, proto aby byl nestranný, to se tak Belgičanům občas stává. A ten vlastně dostává výsledky od 4 sudí, kteří jsou z různých zemí a posuzují vždycky jenom jedno, a to tedy svoje družstvo. My máme jeden skvělý bod, Francouzi 2 body, Švýcaři 3 body a 4 body získávají borci ze Santa Caterina Valfurva. Tedy Italové mají 8 bodů, Švýcaři 6, Francouzi 4 a my 2. A kam se to podíváme? Švýcarsko je krásná země, ale Villar, to je obzvlášť skvělé místo. Je to lyžařská stanice situovaná ve Vaudoiských Alpách. Je ve výšce 1300 metrů nad mořem a pokud máte rádi sjezdování, lyžování, pokud máte rádi, dejme tomu, golf, tenis a možná i jízdu na horských kolech, nemůžete si vybrat nic lepšího, než je Villar. Hra číslo 3 bude mít také velice sportovního ducha. Na svahu už jsou připraveni borci s takovými zvláštními molitanovými válci. Bude to vlastně štafeta. Když jednotlivý závodník dorazí ke svému závodníkovi, převrhne jeho válec na zem a to je vlastně povel pro něj, že může sjezdovat dál. Tak uvidíme, jak si povedou naši. Allora, è una staffetta in questo genere. Le nostre concorrenti hanno gli sci, devono andare a liberare. V tom pořadí, jak vidíte, teď seřazené závodníky stojí i závodníci seřazeni na svazích, na svahu s válci. Il quinto è l'unico che ha gli scarponci e deve arrivare all'arrivo il più velocemente possibile. Praticamente una specie di staffetta libera tutti. Allora, attention! Napětí před startem. A už jsme u první štafety. První. Ajajaj, tam někdo začal. Tam spíš nahoru. Tak. No. První vyrážejí Italové, za nimi hned Francouzi. Italové jsou u své štafety první, druzí dorážejí Francouzi. Tak. No, Italové bezkonkurenčně první. Podívejte se, jak ti ostatní 3 smutně koukají. Úplně je mi chlíto. Hop. Poslední štafeta předána. A závodník na lyžobruslích, tady vidíte, že skutečně na těch botech se dá i lyžovat, doráží do cíle, samozřejmě. Radují se nejen diváci ze Santa Caterina Valfurva, raduje se i Ettore, protože je mu jasné, že Santa Caterina v tomto závodě vyhrává. Pokud ovšem se nic nestane, a nestalo se. Francie si vede také dobře. Teď ještě poslední kroužek, který musí závodník oběhnout. Chválně, kdo přiběhne první? Bude to Švýcar anebo Francouz? Utíkej, utíkej, no. Přeci jenom Francouz a za ním v těsném závěsu, dokonce bych řekla, opravdu velice těsném Švýcar. No, naši, no, ajajajajaj, se ta tam nějak zaplétá. No, není to jednoduché, že, všechno.
Drží se dobře. Závodit naši závodníci ze závodu oděvních umí. A jsme v cíli, výborně. Gratulujeme, drželi jste se ze ctí, prostějováčtí. Nebo se říká prostějovští? Asi spíš, že jo? Tak mi to promiňte. Tady vidíte naši soudkyni, Jitku Chudomelovou, která posuzovala, nevím, jaké družstvo, vlastně to nikdo nesmí vědět, protože toto je zcela tajné. A máme tady výsledky, takže 3 body pro Švýcary, 1 bod pro nás, 4 body pro Francii. Ježiš, já tomu nějak nerozumím. To je nějaké špatné bodování. No, já se chci zeptat hlavního rozhodčího. Ettore, zavolej hlavního rozhodčího. No, co se stalo? Cože? Aha, Italové prý udělali nějakou chybu na svahu. Teď se podíváme, jakou. Ano, podívejte se, italský závodník nadzvedává válec a hází jej dolů. A to se nesmí. Válec musí zůstat ležet na zemi po celou dobu předávání. Tak proto, proto jim byly strhnuty 2 body. No a jak je to s našimi závodníky? Ti také udělali nějakou chybu. Správně se závodník musí postavit vedle svého kolegy na svahu pod ním a ne nad ním, jak jsme to viděli teď. Proto nám také bylo strhnuto něco z celkové kvalifikace. Škoda. Nedá se nic dělat, ale vidíte, takový je život, taková je hra. Podíváme se tedy na výsledky znovu. Opravdu je to škoda, nedá se nic dělat. Takže my opravdu dostáváme 1 bod, 2 body dostává Itálie, 3 body Švýcarsko a 4 body Francie. Takže jak to vypadá, přeci jenom Itálie vede z 10 body a za ní v těsném závěsu Švýcaři. Francouzi mají 8 bodů, takže také mají velkou šanci ještě na vítězství. A 3 body naši z Prostějova. I due trascinatori della nostra regina verranno qui a prenderla e dovranno portarla lungo un percorso obbligato. To, co vidíte za mojí kolegyní Marii Terezou, není stan, ale je to překrásný kočár, ve kterém se povezou dívky jednotlivých družstev. Zapřaženi budou konečně muži a pojede se vyřazovací kolo. Un sogno del cassetto, Stefania? Mi piacerebbe aprire una palestra, perché faccio anche Lise. Benissimo, allora, tanti auguri, come ti senti come regina delle nevi? Bene. Bene. Intanto le regine, come vedete, stanno cercando di... S tímto vozítkem musí závodníci oběhnout celý kruh. Jak vidíte, dívka zkouší, zda skutečně sánky jedou. Anche l'italiana. Čeká na to, aby přišel muž, který bude zapřažen, tak to má být. Dívky mají na nohou speciální boty, aby jim nebyla zima. A muži běží, utíkají. Správně, jako psí spřežení. Haf, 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 haf. Tohle jim sluší, když se takhle snaží. Výborně. No ale tak náš poslední pes tam dobíhá a nejrychlejší psi jsou v tomto případě z Itálie. Za nimi běží spřežení ze Švýcarska, pak z Francie a my běžíme ještě za Francouzi. Správně. Jak už jsem řekla, toto kolo je vyřazovací. První 3, kteří doběhnou, poběží znovu. Ale byl to velice vyrovnaný závod, to musíte uznat. Na startu jsou Francouzi, Italové, Švýcaři. Ke startu připravit, pozor.
Výborně. Podívejte se na toho Dlouhána z italského družstva. To je jejich kapitán. Má jednu velkou zvláštnost. Má modré oči a černé vlasy. Já musím říct, že to byl velký fešák. Ovšem to, že doběhl první, nic neznamená, protože se musí stejně počkat na partnera, který běží s ním. A to je tvrdý boj. Sraž ho. K zemi ho sraž. Tak ne, nepodařilo se. Přeci jenom Švýcaři výjíždějí na kruh dopředu. Italové ovšem také pilně bojují. Dívky povzbuzují své borce. Ti už trochu nemohou. Asi to bude náročný závod, hlavně fyzicky. No copak, Francouzi to vzdávají, nebo co? Ve třetím kole zůstává tedy Itálie a Švýcaři. Ma non si è fatto assolutamente niente. S'il vous plaît, les deux traîneurs là, il y a la reine de neige toute seule. C'è la regina delle nevi tutta sola. E le costò, dice che è robusta. Allora deve spostarsi lei. Tak, byly odvezeny sánky, které tam zůstaly osamělé na dráze. Zřejmě dívka musela vstát a odvést nakonec sánky sama, tak se to v životě také stává, že? Známe to velice dobře. Sì, vado a vedere il sorteggio per quest'ultimo match. To byl pát. Nemoc příjemný. Teď už je jasné, že Československo bylo čtvrté a Francie, že byla třetí. Ale jak se rozhodne tento boj? Vypadá to, že Švýcaři jsou rychlejší, alespoň prozatím. První dorazil Švýcar, ale musí čekat na svého partnera. Ajajaj, vyjíždějí první Švýcaři. Ovšem, Italové už nemohou. Ani se jim nedivím. Ale oni to vzdali. No tohle se přeci nedělá. No tak, pohněte trochu. Ach, poražení jdou s hlavami sklopenými a Švýcarům dodává jejich vítězství sílu. Tady vidíte takový lehce zdrcený krok jednoho ze závodníků. A je, konečně si lehnout. Italové se baví se svým vlastním rozhodčím, který je ovšem určitě neposuzuje. A tamhle vidíte takové lištičce švýcarskou rozhodčí Marie Luizu. No tak závod dokončíme, chlapci. Doveste dvorně svoji dámu do cíle. Ale musím říci, že Italové jsou opravdu velice dvorní. Umí podržet dveře, obléknout vás do kabátu, usmát se na vás, je to velice příjemné. A tady vidíme, jak vypadal ten závěrečný boj. Kdo přiběhne nejdříve ke svému vlastnímu kočáru. 4 body pro Švýcary, 3 body pro Itálii, 2 body pro Francii a 1 bod pro Československo. Celková klasifikace. Na prvním místě je Itálie společně se Švýcarskem. Třetí jsou Francouzi a čtvrtí Čechoslováci. To je napínavý boj. To se to bude rozhodovat. To jsem zvědavá, jestli to domácí prohrají. Luz Ardiden, ano. 10 modrých, 14 červených a 4 černé lyžařské cesty, 19 vleků. Když se rozhlédnete kolem sebe ve výšce 2000 metrů, již jsou výsadou Luz Ardidenu, uvidíte před sebou pověstnou Vignemale, napravo štít Visco a západněji Gavre a pod sebou údolí a domy z ptačího pohledu, které se všechny zdají tak malinkaté. Nadechnete se a můžete sjet třeba po červené sjezdovce Combe des Pieds.
oči plné sněhu, a to si ještě můžete vybrat monosky, nebo lyže, nebo lyžobrusle. Můžete si najmout instruktora a ne moc draho a děti odložit třeba do dětského centra do 7 let zdarma. Luz znamená světlo a opravdu. 30 kilometrů od Lourdes objevíte světlo přírody, národního parku a odpočinku. Věděl to i Napoleon III., který sem jezdil léčit si své nemoce. Ettore mezi tím vyjel nahoru a představuje vám svoje kolegy, kteří snímají všechny závody na takovém speciálním skútru. Vidíte, že mají pohyblivou kameru. Ano, teď ji vidíme, krásná. A také dobře snímá. Má takové zařízení na pružině, které v podstatě dovoluje to, že vidíte obraz plynulý a nikoli drkocavý, tak jak by se slušelo, že? Ajajajajaj, v pytlíku dolů. No to je hezká soutěž, podívejte se, oni jedou jak bombonky. Abych vám vysvětlila podrobnosti této hry. Jak vidíte, bombonky se musí chytit do takové plachty. Správně. Tak, dají se do balíčku a vezou se dolů. Je to takové sbírání odpadků, by se dalo říci. Tak, ještě jednoho závodníka, šup, vlastně závodnici. Zase to ty dívky odnesou. A jedeme dolů. Závodí Italové. A pokud se nemýlím, Švýcaři, ale ještě se podíváme. Ano, je to tak. Jak už víme, teď se vlastně rozhoduje, kdo bude první. No ale pozor, to tedy bylo velice vyrovnané. To teď budou mít sudí velice těžké. Bombonky, jak se vám jelo? Bene, bene, aha, tak prý dobře. 58 vteřin pro Švýcary a 57 pro Italii, to znamená, že Santa Caterina Val Furva je v tomto kole rychlejší. Secondo, l'Italia in questo momento è in vantaggio. Teď už zbývá Francie a Československo. A jedeme. No ano, odpadky se valí do Prahy. Ne, do Prahy ne vlastně. Do Santa Cateriny Val Furva. Ale budou sebrány uprostřed svahu. Jak vidíte, je to skutečně pytel s odpadky. Jsou tam prázdné lahové, sjedené ryby, ovšem. Tohle bych nechtěla zažít. Řekla bych, že francouzská dívka utrpěla tak trochu šok. Hop. Alespoň jeden bombónek si vezou dolů francouzští závodníci. Když, ale ne, dva přeci jenom jich chytli. Nebo, ano, dva. Jen aby jim nevypadlo to smetí. Ojejej. Těsně před cílem. Nebo už jsou v cíli? I Československo sebralo své odpadky a přijíždí do Santa Cateriny. May I help you? Arrivano i cecoslovacchi. Arrivano? Ecco. Eccoli dietro di te. Eccoli qui anche loro. Bravi, coraggiosi, soprattutto coraggiosi. Questi ragazzi sono quasi tutti. I tempi 57 secondi l'Italia. A teď vidíte všechny výsledky. 58 vteřin Švýcaři, minuta 45 Čechoslováci, 59 vteřin Francouzi, 57 vteřin Italové. První Itálie, druhé Švýcarsko, třetí Francie a čtvrté Československo. A znovu 1, 2, 3, 4 body byly rozděleny. My máme 5 bodů, Francie má 12 bodů, Švýcarsko 16 a Santa Caterina Val Furva 17.
Slyšíte ten řev dole? Já už ho téměř slyším. Tohle je Rostomil Tučňák. V tom Tučňáku je schovaná dívka. Sedí na kře, sedí velice pohodlně, ale čeká jí ne právě milá cesta dolů, protože je to opět cesta na čas. Povezou jí vlci, v tomto případě vlci francouzští, a řekla bych, že je to velice zvláštní kombinace. Navrhovala bych krotitelům zvěře, aby pouvažovali nad kombinací vlky s tučňáky. Kraje upevněna speciálními lany, aby se pokud možno tučňák neutrhl, a ten kopec vypadá tak trochu hrozivě. Je vidět, že vlci už nedočkavě poskakují a mohou vyrazit. Jej. Tom by mě zajímalo, jak dole zabrzdí. Rozjeli se hodně. Ej. Schozena byla kamera, no nevadí, no hlavně, že se zabrzdilo. Musím říci, že kameraman má ovšem velice pevné nervy. Ten tučňák se zarazil asi tak 2 centimetry před ním a on od své kamery vůbec neuhnul, zůstal za ní chladnokrevně stát. A teď tam ještě vidíte i našeho francouzského kolegu George Bellera, jak si bere svého tučňáka, narazivšího do kamery. Zřejmě na rozhovor. Uvidíme, jak si povede další družstvo, zvlášť s tím zabržděním. Nezávidím svému kolegovi Étorovnu na svahu, ten musí správně uhnout, aby také nebyl smeten. Kolem kamery se buduje nový zátaras. 20 vteřin, to je čas, ovšem. Tak rychle ještě nikdo svah nesjel. A jedou švýcarští vlci a švýcarský tučňák. To jsem nevěděla, že mají ve Švýcarsku taky tučňáky. To je napětí, jestli tam budou dřív. Elegantně brzdí. Těm to vyšlo líp. Tučňák vypadá, jako když má záchvat. Já se mu nedivím z té rychlosti. Počkáme si na čas, jsem velice zvědavá. Osmnáct vteřin. No to je neuvěřitelné. 18 vteřin. Podívejte se na tu triumfální jízdu dolů. Ale vidím, že to toho tučňáka chytalo už na svahu. Mrákoty. A teď už vyjela zase další družstvo, ale já bohužel nevidím, které družstvo to je. Také jede velice rychle. Je to družstvo z Itálie. Ajajajajaj, kolaps, ale naštěstí až na závěr. Tučňák se raduje. Vypadá to možná, že přijel ještě dříve. Skvělé. Bála ses? Ne. A jak se cítíš? Bémi. 17 vteřin! 17 vteřin, je to vůbec možné? Teda. To je napínavé. A teď si představte, že by naši sjeli ten kopec za 16. Já se ani nedivím, že se fanoušci ze Santa Caterina Valfurva tak radují. Výjíždějí naši. Pozor, je tam branka vlevo, tak. Vyhnul se pěkně. Ale jedou velice elegantně, tak něžně bych řekla. Dělá to zřejmě ta
bílá barva vlčích odělů a jak brzdí roztomile. OK, bylo to prý OK. A nyní se podíváme na celkovou klasifikaci. Jak to tady dopadlo? Ještě předtím záběr na naše družstvo. Víte, ono to opravdu není žádná legrace takhle sjíždět po svahu. První jsou Italové, druzí Švýcaři, třetí Francouzi a poslední Čechoslováci. Takže celkové pořadí bude vypadat jak? To jsem sama zvědavá, jestli ještě stále bude Santa Caterina Valfurva anebo Villar. A je to tady. Přeci jenom Villarští jsou druzí, Luz Ardiden je třetí, Prostějov čtvrtý a Santa Caterina Valfurva první s 21 body. Ettore by rád oznámil další soutěž, ale nemůže, protože, jak vidíte, Marie Teresa se na něho velice zlobí. Co se ti stalo, Marie Terezo? Já jsem strašně naštvaná, Ettore. A proč, prosím tě? No, protože ty jsi sem chtěl pozvat teďko někoho jiného a já to dobře vím. Tak, kdo je to ten jiný? Proč se Marie Teresa urazila? To by mě teda zajímalo. To jsem já? Co to dělám? Já padám. No, to asi bude tím, že Čechoslováci jsou přeci jenom jaksi lepší bez sněhu, že? A dokonce umím velice dobře italsky, všímáte si? Schválně si poslechněte. No, teď mi to zrovna vypadlo, že? Ale jinak je to docela dobré. Car nous pensons de faire tous les jours sur glace. Alors, lei e Martin. Vyhrožují Ettorovi, že my se jim pomstíme, protože nebudeme lyžovat, ale budeme bruslit v Praze při semifinále a finále. A Ettore mě teď nazývá právě Ciceronem těchto her bez hranic v Praze. Ale já vám už teď mohu prozradit, že Cicerona se mnou bude dělat také Martin Dejdar, takže budeme tvořit duo Martini. Já musím říci, že to bylo skutečně skvělé, celý ten pobyt v Santa Caterině Valfurva a jsem vděčná svým hostitelům, že nás tak velice pěkně přijali i italské televizi, že tak hezky nasnímala ty skvělé hry právě pro vás. Teď to říkám italsky. Siete tellement bien ici a Santa Caterina Valfurva. Beh, a noi dispiace che tutto ne vada via, per cui ti raggiungeremo la settimana prossima a Praga. Samozřejmě, že vás zvu do Prahy a zvu také Marie Terezu. Přijedeš? Ano, přijede. A teď radši rychle pryč. Aby už nežárlila. Ona je strašně žárlivá totiž, jako všechny Italky. I když je blondýnka. Byla jsem představena jako komentátorka Československé televize, proto další pohlednice je z Prostějova z Československa. Haná. Prostějov je moc milé město. Brzy mu bude 600 let. Zdobí jej neorenesanční radnice a hezcí mladí lidé. Já bych jim přála, aby až se jejich odivní závod příště rozhodne investovat velké peníze, aby se skutečně investovali do nich schopných, mladých a bojovných lidí. Vždyť oni to tady dokazují. Závodům zdar a prostějovským odivním zvláště. Nemáte chuť si dát nějakou ňamku? Já už vás vidím, jak si dáváte slané oříšky anebo tyčinky a něco papáte dobrého, něco, co vám někdo ukuchtil. No a tak já vám tady nabízím takového pěkného kuchtíka. Ten kuchtík je přivázán ke své spolubojovnici, která mu pomůže vyzvednout dort na druhé straně této překážkové dráhy. Tady vidíte ten dort, ano. Tudy bude muset kuchtík se svou spolupřivázanou spoluzávodnicí proběhnout. Raz, dva. Tereza umí krásně běhat. Hop, hop, hop.
Tak, Tereze to šlo, ale ten kuchtík to bude mít poněkud složitější, protože s tím dortem nebude smět schodit ty krásné míče, které jsou ukotvené, ale opravdu velice něžně a jemně ukotvené na obou stranách překážky. Jako první vyráží náš československý kuchtík se svou československou pomocnicí. Ano, vyrážejí, berou dorty, pozor, ten musí být dobrý, možná lepší než ty tyčinky, co právě chroupáte. Tak, jej, nahoře je taky míček, pozor, nesmí se schodit, povážlivě se kýval, ale vypadá to dobře. Tak, teď první překážka, nožka jedna, nožka druhá, pozor na míč, pozor, není to jednoduché, jak vidíte sami. A jedeme dál, kuchtík musí jet jako první, správně. Jinak to, že jsou překážky celé stříbrné, je zásluhou speciálního spreje, který rozstřikuje takové malé stříbrné filtry po všem a hlavně po všech. Takže i já jsem chodila ve stříbrných kalhotech, ve stříbrných botech, ve stříbrné čepici a byla to opravdu legrace. Je, upadla třešínka. Škoda. Řekla bych, že naši jsou v této soutěži velice zdatní. Asi mají s jídlem dobré zkušenosti. A dorazili. No. Minuta a 34 vteřin je jejich čas. Uvidíme, jak na tom budou Francouzi. Vyrážejí, berou si první dort. To Francouzsko je vůči tomu kuchtíku taková malinká. Měla by asi víc růst a jíst a tak. Ten dort potom bude muset sníst celý. První překážka byla absolvována bez trestného bodu. A teď uvidíme, jak si poradí s druhou. Jedna nožka. Ajajajaj. To jsme se usadili. Vidíte ten děs v očích? Kuchtík to vzal obou nož. Tak. Ajajajaj. Podlézačka. To jsou nervy spěchat a zároveň neschodit jediný míček. No, správný kuchtík by takhle dort neměl tahat za sebou. Vidíte, že každé družstvo má svoji vlastní taktiku. Francouzka se usadí na překážku, přes ní se pak převalí kuchtík a vytáhne svoji partnerku na dráhu. Utíkají. Stava incitando il pasticcere e adesso si è anche comodamente adagiata su di lui. Il è tre souple, comodo lui. Lui di fatti si abbandona e si lascia andare. Ça va, le pâtissier? Ça va? Oui. Což znamená, jde to? Ano, jako vždy. Na hrách bez hranic jde všechno. Jsou horší. Minuta 42. Švýcarský kuchtík vypadá tak velice čistě, řekla bych, učesaně. A také není tak tlustý jako ten francouzský, anebo se mi to zdá, ale zase nemůže projet první překážkou, už se mu to podařilo.
Jsem zvědavá, jakou techniku zvolí švýcarský kuchtík se svou partnerkou při přelézání překážek. Tady přelézá první kuchtík a za ním teprve jeho partnerka. A další překážka. No pozor na tu hlavu. Šupity dupity. Tak. Soutěže vymýšlí italský vlastně návrhář kostýmu a scénograf Armando Nobili. Pozor, třešínka upadla, no škoda. Je to velice sympatický, milý, prošedivělý pán. A víte, že vypadá docela normálně? To byste se divili, i inteligentní je. Další překážka. Kolem her bez hranic pracuje obrovský tým osvětlovačů, zvukařů, kameramanů. Je tady i takový člověk, kterému já jsem říkala vyhazovač, protože vyhazuje všechny lidi, kteří nemají co dělat na place. Mimo byl také dort, ale už je v cíli zdárně. Minuta 24. To je čas, který dosáhlo švýcarské družstvo. A zbývají nám Italové. Kromě profesí, které jsem tady už vyjmenovala, se na hrách bez hranic s lvým podílem zúčastňují komentátoři. Jak už víte, v italské televizi Rai Uno je to Marie Teresa s Étorem. Italové na to jdou z hurta, ale trochu špatně. Dva míče spadly. Ve francouzské Antenne 2 komentují tento pořad Daniela Lombroso a Georges Beller. Ve švýcarské Olivier Grandjean. A u nás v Československu se to potom já společně s Martinem Dejdarem. S tím budeme dělat semifinále a finále, a to už vlastně víte. A opla. Tohle je takový synchronní přeles. Míček? Ne, neupadl. Je to cíl. Hopla. To by mě zajímalo, proč ty závodníci vždycky spadnou v tom cíli. Tak trochu nešťastná je italská závodnice, že schodili míč, že? No. Není všem dnům konec, ještě před vámi několik disciplín. Podíváme se, jak dopadly výsledky. Taxi per Maria Teresa. Abbiamo un replay del momento tragico. Eccolo qua. 59 secondi avevate fatto. 59 vteřin. Pouhých 59 vteřin měli Italové, ale zase schodili dva míčky. Takže jak to bude? Jsou čtvrtí na posledním místě. První jsou Švýcaři, my jsme druzí, Francouzi jsou třetí a podle toho také dostávají družstva body. Jak vypadá celková klasifikace? Máme 9 bodů, no to je dobré. První jsou Švýcaři, 23 bodů, druhá Santa Caterina Valfurva 22 bodů, Luz Ardiden je třetí, 16 body. No, jeden bod dělí první a druhé místo, ale už daleko více bodů dělí druhé a třetí a daleko více bodů dělí třetí a čtvrté místo. To znamená, že o tu vedoucí pozici se určitě bude rozhodovat mezi Švýcary a Italy. Rozhodovat se bude i v této další hře. Tohle je roztomilé zvíře. Tohle bude asi medvěd. Brum, brum. Italský medvěd na sáňkách. Eleonora, che è la mia bambina di 2 anni e mezzo, quasi 3. Diciamo così che la domatrice e l'orso sono andate una volta tanto in vacanza assieme e si vogliono divertire e scendono slalomando con gli slittini. Teď si jedná opravdu o velice důležité body. Teď každá ztráta bodu pro Italy znamená menší možnost zvítězit nad Švýcary ve svém domovském městě. Výjíždí tedy dvoje sáňky, jedny s medvědem a druhé se závodnicí. Závodí se opět na dvě kola.
Vypadá to zatím velice vyrovnaně. I tento závod je snímán pohyblivou kamerou, tedy kamerou na skútru. Možná, že občas uvidíte na sněhu její stín. Hop, hopla. Tak jako fandí Ettore svému družstvu, to já bych neuměla. Podle toho, jak švýcarský medvěd poskakuje, vypadá to, že zřejmě vyhrál on. A podívejte se, ona to valí na něj, že on se málo odstrkoval. Co ty na to, medvěde? Dělal jsem, co jsem mohl, brum, brum, brum. Promineme mu to. No jo, no, měl se víc odstrkovat, já vím, že jsem měl víc odstrkovat, ano. Švýcarský medvěd je oslabován ve svém družstvu, právě ji vyhazují do vzduchu. A jak to vypadá? Rozdíl je pouhá jediná vteřina, 46 a 47 vteřin. To je čas, který zabral oběma družstvům, než sjeli dolů na sáňkách Santa Katerinský svah. A teď už závodí Francouzi s našimi. Tohle je ta Sonja, které jsem ho vykládala. Sonja se trošku bojí, že? No, ale závodí odvážně. Mají roztomilé šálečky, ty medvědi v barvách. Víte, že náš má šálečku žlutou a francouzský medvěd má šálečku modrou. Asi to není nic jednoduchého jezdit takto v závěsu s medvědem. Jupí! Kostým medvěda měl velkou výhodu, nebyla v něm zima, bylo v něm pěkně teploučko. A kromě toho byl velice hezký. Bojuj, bojuj, dojeď do cíle. A pokračujeme v jízdě. No teď se jim to rozjelo, podívejte se, jak frčí dolů krásně. A ne, já jsem to zakřikla. Už vás nebudu povzbuzovat, jinak vám to všechno zkazím. Prostě jo, ští. Mí drazí, prostě jo, ští. Podíváme se, jak jste dopadli. Za minutu 48 to máte. Santa Caterina Val Furva 47 vteřin, Luz Ardide minutu 7 a Vilar 46 vteřin. A celkové pořadí? Mancano due giochi, classifica generale che vede al comando con 27 punti Vilar. Prostějov 10 bodů, Luz Ardiden 18 bodů, Caterina Val Furva 25 a Vilar 27 bodů. Tedy Francouze a Itali dělí, teď to nespočítám, 7 bodů a Itali a Švýcar jenom 2 body. Tohle je velice složitý závod, velice složitý, velice náročný. Podívejte se na skutru, musí vyjet závodník na lyžobruslích až úplně nahoru. Ale to není všechno. Tam na něj čekají jeho spolupartneři. On si oblékne na sebe lokomotivu. To není žádná legrace, ta lokomotiva je pěkně těžká. Vidíte, Francouz s ní velice potýká. A zde zapřáhne první vagónky. Vagónky zapřáhne a vytvoří vlak. A tento vlak musí sjezdovat dolů. Ale ne tak úplně sjezdovat, musí krásně obět všechny svoje branky. Ale Francouzům se nedaří, ale jo, udrželi se na nohou.
Přeci jenom jsou zvyklí jezdit v těch rychlovlacích, že přeci. A tak, takovýhle nějaký osobáky. Vidíte, že přeci jenom Francouzi narazili a zůstali stát uprostřed svahu, když to Švýcaři se řídí kupředu. To asi proto, že ve Villard jezdí ten nádherný horský vláček. Mají praxi. Zdá se, že i Švýcarům se teď převrhl jeden vagónek. Rychle si poradili a jedou dolů. Toto je opravdu velice náročná disciplína, velice náročná. Musíte umět dobře lyžovat, mít dobrou fyzickou kondici a ještě být koordinovaní. To je roztomilý záběr. Myslím si, že vám už teď mohu prozradit, že když se tato disciplína zkoušela předchozího dne na generální zkoušce, prostějovští v ní neměli velké úspěchy. Není divu. Jak už jsem řekla, nahané moc sněhu nebývá, a zvlášť ne kopců. Počkáme si na výsledky. Všichni na ně velice nedočkavě čekají. Il percorso e che adesso ci faranno sapere se tutte le porte sono state fatte correttamente e quindi se i tempi indicati sono quelli per l'arrivo definitivo, cosa che ci sta molto a cuore e speriamo adesso che l'Italia magari abbia avuto un convegno. Io torno a dire che è molto importante sapere quali saranno i risultati in questo giro, perché questo giro è in realtà decisivo nel totale decisionale, se vince Villard o Santa Caterina Valfurva. Minuta 53 secondi per Villard a pro Luz Ardine 2 minuti a 19 vteřin. Stato molto bravo a rimettersi subito in piedi, però al salto ha perso l'equilibrio e il vagone ha fatto deragliare tutto il resto. Poi qui abbiamo avuto lo svizzero anche lui che con tanto di scarpon sci ai piedi si ty nejkrásnější okamžiky z jízdy švýcarského vláčku z Villard. I vagoni si sono subito un po' impiantati. Je odstartováno, soutěží italské a československé družstvo. Naši to na skútru umějí. No prosím, nejsme žádná ořezávátka. Šupity dupity, výborně, lokomotivu do ní, tak. My jim to ještě ukážeme. Ha. Asi jsem byla zbytečně pesimistická. My to ještě vyhrajeme, podívejte se. Přece jenom vyjíždí první italské družstvo. Jdou trochu opatrně. Ale zase vyrovnaně. Naše vlaky jsou na tom poněkud hůře. Časem tam nějaký kolaps a také ta vyrovnanost a pružení v kolenou, není to pravé. Italům se daří. Jsem zvědavá, jaký budou mít čas. To je poslední branka a finále. Finish do cíle. Už jsou tam. Výborně. Jej, tamhle nám dokonce odpadl nárazník. Dostáváme se pomalu, ale přeci dolů. Dvě minuty 30 byl limit této hry, znamená to, že jsme čtvrtí a získáváme jeden bod. Tři body získávají Švýcaři, čtyři body získávají Italové a dva body získávají Francouzi. A teď se podíváme na to celkové pořadí. Už to tuším, že Itálie a Švýcarsko budou mít stejný počet bodů. Je to tak? Je to tak, není. Já jsem to spočítala špatně. A spočítala jsem to v neprospěch Švýcarů. Ti mají 30 bodů, Santa Caterina Valfurva 29 bodů, Luz Ardiden
je třetí a Prostějov čtvrtý. Tohle je poslední hra a tahle to rozhodne. Už ji možná znáte z předešlých vydání Her bez hranic. Jak víte, tyto jeti mají za úkol přinést 100 kg na velice a velice vzdálenou váhu. Vzhledem k tomu, že mají nést těch 100 kg, je ta váha skutečně hodně daleko. Nahážou všechny ty kila, která přinesli na váhu a sami se na ní musí stoupnout, aniž by se dotýkali nohama země. Mohou si na ní kleknout anebo se na ní stoupnout. Mají možnost těch 100 kg přinést na třikrát. Ano, Ital se raduje. Minimální dávka, kterou může jeti nést, je 10 kg. Maximální není určena, pokud by se našel takový silák, který by přinesl všech 100, proč ne? Švýcaři nesli poprvé 40, Čechoslováci 35, Francouzi 40 a Italové také 40. Jsou tam nějaké zmatky. Aha, to nesmíte, děvčata, to ne, to nejde. Nesmíte se dotýkat závaží před tím, než je odpískán start. Až teď se smíte dotknout závaží, správně. Ajajaj, tam byl pád našeho borce, našeho Yetiho. Ojejej, no to se to těžko nese. Takhle ne, takhle je to složité. Yeti vyhazují závaží do svých vah. Snaží se být co nejrychlejší, protože tady se měří nejen hmotnost závaží, ale také čas, ve kterém jsou přenesena. Náš Yeti vypadá už trochu unaveně. Také je poslední. Ale to nevadí, ještě se všechno může změnit. 10, 20, 30, 40 kg per lo svizzero. 10, 20, 30, 35 kg per l'Italia. Rozhodčí opět výši cidulky s čísly, která označí počet přinesených kilogramů. Jak je to u Itálie? 40 a 35. Ne, u Francie je to 40 a 35. U nás 35. Teď je to nějaké zmatené, to je druhé kolo, 25 přinesli Francouzi, 75 mají Francouzi, 25 přinesli Italové, 35, no já jsem z toho celá zmatená. Víte, ono totiž je to tak, že když závodníci udělali nějakou chybu v průběhu závodu, tak jim mají soudci možnost strhnout buď trestné body, anebo kilogramy, které přenesli. V tomto případě se zřejmě stala ta věc, že byla Italům stržena kila, alespoň to tak chápu. Švýcaři mají tedy 80 kilogramů, naši 75, Francouzi také 75 a Italové pouhých 20, už 60 kilogramů. Denis odstartoval další závod. Tohle je poslední kolo. Běžíme, první běží Yeti ze Švýcarska. Podívejte, to jsou skoky. Hoď tam i ty čísílka, podívejte se, jak se švýcarský Yeti raduje. Ano, je první. Protože tohle je poslední závod, dostává se v něm dvojnásobný počet bodů. To znamená, že za první místo dostává tento Yeti 8 bodů. Italský Yeti sedí a pláče. Abbiamo risultato fra qualche secondo che ci darà il tempo con l'Italia migliore, ma... Je pravda, že Italové měli úplně nejnižší
A co se děje? Aha, Maria Teresa přinesla dobrou zprávu. Vypadá to, že zřejmě se bude muset dělat celý závod znova, protože přeci jenom se zjistilo, že rozhodčí, který stál na pomezdnici čáře a sledoval pohyby dívek, se spletl. Italské dívky přeci jenom nedotýkaly se závaží ještě před písknutím, ale až po něm. A proto teď držíme palci všem dětům, hlavně tomu našemu. Začíná se znova. A jedeme. Toto je nečekané čtvrté kolo. Tak schválně výjdou z něho opět vítězní Švýcaři. Přeci jenom bychom domácím přáli, aby vyhráli, že? No, když já mám Švýcary taky docela ráda. První stál na váhách švýcarský děti a tady vidím francouzského rozhodčího Laurenta Zitoa, který okukoval švýcarské váhy. Znamená to, že tajemství je prozrazeno a že francouzský rozhodčí posuzuje Švýcary. Dokonce vidím naši Jitku Chudomelovou, ta také prozradila tajemství, posuzuje Italy a nás posuzuje italský Ricardo. Z toho vyplývá, že Annalise Berardová ze Švýcarska je sudí u Francouzů. Tak, další výsledky je 80 kg pro Švýcarsko, 75 kg pro nás, 75 kg pro Francii a 60 kg pro Itálii. To bylo to poslední, že? A jak dopadlo to další kolo? Podívejte se, jak italský děti běží, běží, hop, hop. Ne, 100 kg pro Francii a čas minuta 27. 100 kg pro Švýcary a minuta 22. 100 kg pro nás a minuta 54, přeci jen náš je ty přinesl 100 kg. A 100 kg a minuta 16 pro Italii, to znamená, že Santa Caterina Valfurova vyhrává. Já vám blahopřeju, blahopřeju. Teď už se diváci neudrželi, dokonce ani hlídač neudržel diváky, aby se nevřítili do zorného pole kamery. Ano, italský děti je oslavován a právem, protože vydržel čtvrté kolo a přinesl vítězství domácím. Vážení Santa Kataryňáčtí, budeme se na vás těšit na semifinále v Praze. Z 37 bodů, 36 bodů pro Villar, 24 pro Luz Ardiden a 13 pro Prostějov. Tak tedy dopadlo čtvrté kolo her bez hranic. Teď ještě záleží na tom, jaké umístění je jednotlivých družstev z jednotlivých zemí. Ano, Santa Caterina už jde se svým znakem. Vidíte úsměv na tvářích, proč se neradovat? A vypadá to tak. Do semifinále v Praze se probojoval Canton du Jura a Charmey ze Švýcarska, Třebíč a Nové Město na Moravě z Československa, Megève a Avoria z Francie a Santa Caterina Valfurva ze 37 body a Gressoney z Itálie. Blahopřejeme, jak vidíte, Santa Caterina Valfurva získala celkově absolutně nejvíce bodů, 37. Blahopřejeme, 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 blahopřejeme. A já vás zvu do Prahy, kde s Martinem Dejdarem v duo Martini budeme uvádět semifinále a finále těchto beznadějně bláznivých her. Ahoj, Ettore. Ahoj. Ahoj, diváci. Pa, pa. České znění připravili Adam Rezek, Petr Švejda a Martina.